Jsem tady, jsem tady. Jenom, uh, no. Vole je hotový. Čau, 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 ahoj. Ano, ano, giftu jednoho suba, je to tak. Je to tak, přišel jsem v 19.01, takže si užijte. Giftu jednoho suba do chatu jako trest.

Vyjednal jsem ti trénování nároďáku. Díky šéfe. Ruskýho nároďáku. Díky šéfe. Co? Říká si, že bych začínat v 18. Ne, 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 v 19, 19. Dneska byl voleden, řekl jsem, že nakonec jako uděláme kompromis a dáme sabíky za 19. Od zítra zase bude 18.00, OK. A to je důležité, protože zítra chci mít pořádný intro, zítra to nevojebu, zítra si nebudu moc hejbat, zítra je sociočet. Kurva, vás to musím dát do názvu. Zítra bude sociočet s Duklokem, Sibiřanem a Vláďou. Počkej, já to musím ještě... Podepsali mi ti kokoti, že jo? Sibiřan mi neodepsal, ani nedal zobrazeno. Vláďa mi taky nedal zobrazeno, já to jebu, já ty vole, to jsou nervy. Já budu zavolat, já mám číslo na Vláďu, s ním je nejlepší komunikovat přes ten telefon, tak já mu prostě napíšu. Já zavolám. Existuje, zkontrolujte zadané číslo a zkuste prosím zavolat znovu. Co? This number does not exist, please check the number and try calling it again. Toto číslo neexistuje, zkontrolujte... Počkej, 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 já mám, já mám... Já jsem si to neuložil. To mi neříkej. Ne, já jsem si s ním... Já si s ním přece volal. Počkej. Já si ho neuložil. volal jsem si s ním. Jak jako toto číslo neexistuje? Aha. Teď, teď, teď te zrovna volá zase. Počkej, já, já, musím vyzkoušet jednu věc. Aha. Čau Vláďo, hele, počkej, seš, seš na streamu, takže žádný bomby nedropuj, prosím tě, jo? No. no. Počkej, jenom něco je řeknu. Ne, Louchám, co chceš, jako. No, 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 co chci, tak uh, jsme se domlouvali, tak chci vědět, jestli počítá s tím zejtřejškem. Jo. Jo. jo, to si kurva píš, že... No skvělý, a... skvělý. Jo, jo, jo. A já jsem na streamu, jo? No, no, no. <laughs> tak na posledním. Ne. Čau. <laughs> to je sráč. Jak ty máš, kutíčko moje, jak ti je? Jo, dobrý, dobrý, pohoda, pohoda, natáčecí den, takže trošičku stresy, ale cajk. A psychicky tě jak? Psychicky, uh, no, ty, ty vlastně jako si hrál RPčko, takže mi rozumíš, viď? No, záleží, já jim ty spíš... Že to ty... jsou nervy v občas. Já, to, já, nervy to jsou, ale to dělal spíš já lidem a traumata, že jo, <laughs> Jo, takže říkáš, že prostě občas musí vzít nějakýho 15 do pouště a tam ho jako... A o, kdo je kurva poušti. <laughs> OK, OK, dobrý, tak já to zkusím, no. To je balzám no, na nervy. Ale tak těším se na tebe, Mikeš, No jasně, těším se taky, super. Tak pozdravuj a zdravím chat, čau te. Jo, jo, čau, ahoj. ahoj čau, čau, ahoj. Dík, ahoj. Já jsem chtěl vyzkoušet jednu věc že si můžu připojovat, počkej, to já můžu spojit jenom jeden Bluetooth. Proč mi, a jo, ono nic nehraje. Audio devices, connect, disconnect, Bluetooth. Počkej, to já můžu si spojit jenom jednu věc, tak to je na nic, no. Zemská auto se rozhodla, že skončuje s tvým podlým rozhodnutím chození na streamy pozdním, proto bude proti třeči vysáno družina, která ji dobude, obsadí a nechá tě přísát, že budeš oteď chodit jen včas. Ale teď jsem, teď jsem řekl, v kolik přijdu, sakra. Ach jo. Jako, jako jo, no, mohl bych dávat 18.00 i v ty voledny, ale prostě bylo potřeba něco udělat. No. Minuta je minuta, Dali jste, dostali jste sám za to, jo? Dejte mi, dejte mi pokoj. Udělal si na social i ed vole. OK. <kly> no a ještě ne... No a ještě se... Ještě... No a ještě než se vrhneme na to nejlepší z těsko-slovenského Twitche, tak bych vás chtěl pozvat na zítřejší sociočet ve čtvrtek ve 20.00. S duklokem Sibiřanem a. Vla... Počkej, ale kurva, já nevím, jestli tam ten Sibiřan bude. Já nevím, jestli tam ten Sibiřan bude. On mi neodepsal. Já jsem mu napsal příští čtvrtek, nakonec teda, a on mi napsal, a kdo vše. Já jsem mu napsal, uh, kdo tam bude, a na to mi už neodepsal. Tak já nevím, jestli mám dávat reklamu do vole. A ne. Na... Prozvoň ho, já na Sibiřana nemám číslo. To je borec, co si dává masku, takže jako, no. Já, budu to, já to budu točit do toho vole, až budu vědět. Já ti ho pošlu. Vy máte číslo na Sibiřana, jo? Počkat, Johnny má číslo na Sibiřana. Johnny je Sibiřan confirmed. Johnny je Sibiřan confirmed. Uh, no. Další den, další dvoj TV, to je název aspoň. Ty vole. No. Já se koukám, jestli není online, to je docela pošetilý. Vláďa by na něj mohl mít číslo. Ještě se, jak se ho potravovat kvůli tomu. Do prdele. Jaký je takový nejspolehlejší způsob, jak kontaktovat Sibiřana? On přes ty DMK docela odepisoval, asi potom jako se ztratil takový to pozlátko. No uvidíme, třeba je na dovolený, nevím. Koukneme se na storíčka, on má nějaký storíčka. Koupil jsem mag před jednou minutou? Tak on je asi na nějakým rozhovoru teď. Hater. H plus R. Libovi. Metla má kontakt snad na všechny, ne? No tady úplně nevím, ty jo. On metla docela jako soudí podle svých osobních jako doměnek, nebo prostě řídí ten biznis podle toho. A nevím, jestli jako, jestli s tím souhlasí. Ale tak zase zastupuje Czech Cloud, který dělá, dělá reakci taky, no. Kam ti to číslo mám posla? Počkej, jako Johnny, Ej hey John, já tam zavolám a bude to něčí máma, mně je to úplně jasný. Na Discord by to pošli. Jinak momentálně probíhá AAA Initiative, co to je? Co to je? Indie Gaming. 30 studios pod jednou... World Premiere. Výváři Dead Cells, Darkest Dungeon, Risk of Rain 2, Slay the Spire, Vampire Survivors, aha. Takže vlastně už nebudou Indie. Triple I. Prostě to budou... New announcements, few surprises. Já tomu nerozumím. To je prostě nějaká konference, která ukazuje od Indie titulu. Věci. Máš to na Discordu. Nevěřím. Nevěřím. Ne, tohle není číslo na Sibiřana. Já to zvednu a tam bude pro tam se od, z toho ozve- Uganda. <laughs> Action in Uganda, new movie. Uh... A tak jako je to můj bejvalej moderátor, tak co se může stát špatného? 6, 1, 1. A no, už tam píše Tom Fullery do toho chatu. Nezvedat cizí, cizí čísla, to je možný, no. To je možný, vzhledem k tomu, že teďka z nějakého rozhovoru postoval něco, tak je dost možný, že celou dobu, celý den je v tahu, no. Ty indie hry odpadly, že 2025 bude Slider Despair 2. Hovno! Počkej, to musím vidět, ale to musím vidět, moment. Slay the Spire je bombička, obrovská. Koukneme na to. Já Weiss. Johnny, odkud vůbec máš je. číslo na Sibiřana? Chceš si to číslo vygooglit, ty sráči. Třebíč sociální služby, příspěvek na péči. Ty seš takovej kokot! Dobrý no, v pohodě. Už nevěřím lidem, co nemají meč prostě. Nevěřím. Ani i když ho měli v minulosti no. Ach jo. Oha, brnění. To se mi líbilo, jestli tam nějaký vozbrojenec. To asi taky pamatuju. Wow. Hovno, jo počkej, aha. Tak 2025, wow. To je ta velryba. Hmm. Tak to nic moc, To není nic moc, tak přijde, z toho jsem toho moc nezjistil, no. Minus třítice korun automaticky přece. Jo, přesně tak, počkávo on není moc, takže nedostávají platu. Uh, lidičky, co se bude dít dneska? Já vůbec nevím, já jsem, já, jsem, já jsem dneska absolutně nepřipravený, takže... Já bych dneska dával takový ty hádací hry, možná já se kouknu na e mail, jestli tam nemám nějakou zajímavost. Nějakou zajímavou indie hru, co bychom vyzkoušeli. Helldivers není tak dobrý na stream. RPčko. Na. Nebo že bych zapl GTAčko, jo? Na. Ještě chvilku to bude trvat, hele. Ježíš má ta stránka po mně chce ukazovat, kde jsou motorky a kola. A teď přechody, proč mi nevěříte, jako? Invalid email a password. Co? Já jsem creator. Ježíš a teď znova. Auta. Pro... já tady nechci trénovat něčí umělou inteligenci. Schody. To jsou svině. Motocykly. Verifikační kód na můj e-mail. Počkat, velké oznámení, dnes kolem, aha, ale vypadá to, čete, že zítra bude nějaký důležitý oznámení. Je to možný? Počkej. Uh, what the fuck, ok, na to, to budu muset pořešit ještě mimo stream, ale no nic. To budu řešit jindy. Snad na to nezapomenu. Když tak by to čete připomeňte, až budeme končit. Prostě nezapomeň na tu věc, na kterou si neměl zapomenout. Tak, se pak tady máme? World of Nifty Craft. Nechci. Já to asi můžu ukázat, co? Nechci. Ježíši Kriste. Co to kurva je? Já ani nemusím, já ani nemusím vlastně říkat důvod. Interstellar Plunderer. Ne. Trackline X Co to je za sračky? Turbokit. Jim's Nightmares, kapitola 1. Ne, díky. Biomorph. Ne, díky. Autosail Life Fresh Start. Co to kurva je? Polský simulátor v Unreal Engineu číslo 6666. Last Hope Bunker, Zombie Survival. Téma se mi líbí, ale ne. Ne. Last Lore Master. To jsem já. Máš mám dohrát ten GTA Chaos mod. Uh, já nevím, jestli jsem schopný to zprovoznit. Už. Hm, tak na meleru nic nemám. Tak já bych to viděl, že si dáme Rollcraft prostě člíček, nebo... Nebo že co kdybychom zkusili lolko po dlouhý době? Solo queue. Ne, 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 ještě horší, ne, ne. Tak to jdu, ty vole, vy, vy jste se naučili hodně to lolko nenávidět. Najde se 4,5 minuty na toto, možný po se 666 korun samozřejmě. Still in think, season 2024, cinematic. Jo, počkej, to je ten, to je ta parodie, to chci vidět. Tomorrow is a hope. Wait a second. Is this a Dumbs parody video? Já si, že tam musí být tenhle ten. The fuck I did the <laughs> middle Alright, Aatrox. Missing your end. Hello, What's up? Oh, wow, this League of Legends game sure looks epic. I should definitely install it and check it out in game. More ha ha ha. verse. for Thank you, said chick. <laughs> A yeah. <laughs> oh shit oh, level just not scale kick him from the team but don't let him ever touch the game again

inventáře. Jak je možný, že mým edit tohle videa ještě víc epické jako originál? <laughs> <laughs> GG jungle Dave. <laughs> it's in Okay, zabanou a tam začal spamovat ty hang yourself pingy. Reformovaný.

Gigachet Jarvan Gaming, jo no. A ten meme edit mě prostě že dává chuť to hrát zase. Hrozný. Svej na trailer Star Wars uh, 2024. Tohle, tohle, vyšlo včera. Tohle včera, vyšlo včera. Uh, to je na tu chystanou Ubisoftí hru od Star Wars. Uh, která vypadala velice zajímavě, ten gameplay, když ukazovali, vůbec to vypadalo jako Ubisoftí hra, vypadalo to opravdu kvalitně. A vypadá to, že to má víc disliků než lajku, like tak jsem si co to kurva má znamenat. Koukneme se. Koukni, jak vypadá hlavní hrdinka IRL a ve hře. Koukneme se. Viděl jsi ceny masakr. Koukneme se na to video a pak budu chápat, jo? Nic jsem neviděl. represent some of the most powerful criminal organizations in the galaxy. Pikes, Mimika dost Porn, dobře. Huts. it's a golden age for the underworld. the empire controls everything. but they're distracted by a rebellion that won't quit. it's an opportunity to make millions. okay, this the underworld's favorite new scoundrel we meet at last what do you want zarek besh they're new rich and lethal you crossed their boss slero and now he wants you gone rob his fortune and buy your freedom uh-huh this job it's a eh, <laughs> Takže zajímáš nepřátelskou frakci, tvým úkolem je nyní chodit po outpostech, zapínat tam věže s vysíláním, ničit jeho základny a spoustu dalších vedlejších úkolů, které budou rozesetý uh, po celý mapě, protože tohle je další Ubisoftská hra. Už to úplně vidím, ty pičo. Deathwish. Já myslím, že to bude něco lineárního, jako z té hry to vypadalo, že to byla prostě lineární mise, že prostě někam přijede, pak odleze ven, letí někam jinam a, a zase to vypadá jako to starý schéma, no. Jako ta jste prostě z formule, kterou dělají celou dobu. Know the players. You're new to this world. What's your problem? Come back when you're not. Dabba, right? Look, don't try anything. I got a whole crew surrounding the. Okay, we're skipping that part. For about as long as I can remember, it's just been me and Nix. Doing what we have to to survive. This job is my one shot at freedom. But if we're gonna pull this off, assassins we assassins the right. To je přeskinovaný Assassin's Creed, já už to vidím. To si vzali Assassin's Creed a přeskynovali ho, stejně jako vzali Ark, Far Cry a přeskynovali ho do Avatara. Ten Star Wars je nějaký Battle Pass i nové mise, pokud si za to připlatíš. Jo, tak už chápu ty dislikey. Počkej, Battle Pass v Ubisoftí single player hře. No no, tak jako když už prostě jsme se předklonili a vpustili jsme do sebe ty firmy, kterým to prochází, tak prostě Ubisoft tam chce v tom anále najít ještě nějaký další místo, no. Prostě peníze. peníze, korporace chtějí peníze. Já bych řekl, že tady tenhle ten snímek je mnohem větší problém než ten Battle Pass. Pokud chceme hledat důvod pro to, proč tam je víc dislikeů, a likeů laj v tomhle videu, tak je to přesně tenhle ten snímek. Je tady hnutí, které prostě... Nebo já nevím, možná je to prostě můj algoritmus na Facebooku, a moje sociální bublina z toho, že sleduju Asmon Gold, ale přijde mi, že lidi prostě už nemají rádi tyhle ty hry, které nám nedávají cíky. A tahle ta hrdinka prostě nemá tam ty knedlíčky a lidi potom vidějí ten samý pattern, co vidí vždycky, už tam zatím vidějí ten, uh, jak, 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 se to jmenuje, Sweet Baby Ink, já zdravství mě milují Ubisoft Outposty, to fakt není většina žené ne, čet. No věc, větši... já právě říkám o tom, že většina lidí chce ty jako sexy ženy, že jo, jako hry protagonistky. Že jsou na to alergičtí, když uvidí další prostě... Uh... To je asi jen tvoje bublina. Je to možný, já to vnímám tak, ne jako, že by chtěli vyloženět secky, ale že už prostě jsou alergičtí na to, když vidí dalšího protagonistu, který prostě se snaží splňovat tady tyhle ty fajfky na to, aby byla co nejvíc diverzí. aby byla co nejvíc diverzí, aby byla co nejvíc jako nesexualizovaná, že prostě už v tom hledají ty paterny a jsou z toho potom na straně, když to vidějí v další hře, že jo. co Genshin? No tak Genshin ne z východu, že jo, tam se nic takového neřeší. Korejský, japonský hry, tam máš cecku požehnaně. Všechno nemusí být sexualizované. To je pravda, to je pravda. Já jsem tady v tomhle neutrální a chápu, že prostě se tady snaží jako určovat to, že žena prostě nemusí být jenom sexuální objekt, ale zase chápu lidi, kteří jsou frustrovaní tím, že to vidí úplně v každé hře, která ze západu přijde. Od tady těle těch velkých firm jako Ubisoft, Blizzard a tak dále a tak dále. Ale proč určovat? Je to prostě baba? No jako ano, je, ale někteří to prostě řešejí ty věci by bylo to, no. Tu holku navrhli nějaké feministky, ne? Nevím. Nevím, těžko říct. Těžko říct, ale mainstream, mainstream uh, průmysl teďka kejtruje hlavně uh, na to, aby to bylo co nejvíc politicky korektní tady v těchto těch ohledech. Jo. To znamená, to znamená, že si většinou uh, na tady tyhle ty věci najmou nějakou firmu, nebo asi, asi ne vždycky, třeba už to tam mají jako přímo těch vývojářích, ale co jsem tak nějak zjistil, takže fun fungují tady tyhle ty poradenské firmy, který prostě tím vývojářům napoví, že ano, tohle by bylo korektní, kdybyste udělali jinak, tohle by bylo korektní, kdybyste dali jinak, tady by bylo fajn, kdybyste přidali e, duhovou vlajku, tady by bylo fajn, kdyby ta borka neměla tak velký cecky, aby nebyla vnímána čistě jako sexuální objekt, ale jako prostě lidská bytost, e, aby jako by lidi měli zájem o to, co mají v hlavě ty postavy, a pak tu jsou hry jako postal, ano, ano, tam nikdo nic neradí, tam si řekne vývojář, hej, co kdybychom do té hry dali možnost, že můžeš vzít kočku a našroubovat i na brokovnici prdelí a potom to bude sloužit jako tlumič a když budeš z té brokovice střílet, tak ona bude mňoukat. <laughs> jo, kámo, to je skvělý, pojďme to udělat. Někoho zastřelím brokovnicí s kočkou namontovanou na ní, pak ho pobleju a pak ho pochčiju, to bude skvělá hra. Nejen to, protože funguje jako mafie s výpalným jejich schválení, rovná se nebudou tě potápit aktivisti. jo, jakože, jakože buď to vezmete naše doporučení, nebo vás nem. říká jo. On to funguje tak, že, že on, on vyloženě nějaký jako uh, nějaký faktor, který se určuje, nějaký score vyloženě, který tady tyhle ty firmy mají a podle toho score potom vlastně do toho investují investoři do firm jako je Ubisoft, Blizzard a tak. A kdyby, kdyby, prostě se jim to skore pokazilo takhle, tak investoři potom nemají o to takový zájem, protože to berou jako riziko, berou to jako, že aha, tady ta firma dělá nekorektní věci, takže brzo dostane cancel, takže brzo lidi začnou bojkotovat, nebudou nic kupovat, do tohohle investovat nebudem. Takže takhle to beru, je to kalkul s penězma, jenom prostě nevím, kde stojí ta veřejnost, jestli je to jako široká veřejnost, nebo jestli je to me menšinová veřejnost Twitteru. Proč na všechny dobré hry tak negativní? Počkej, jak jsem já jako negativní, Havránku? Já, já, že jsem negativní? Já nevím, jak, a, jak ta hra bude vypadat, jenom říkám, jak to na mě působí. Jako může to být pořád ta samá formula od Ubisoftu, jako vždycky, ale pořád to může být dobrá hra. To já nevím, že jo? To já nevím. Mě většinou jako já nemám čas na ty hry tolik to hrát. Takže to soudím podle těch prvních dvou hodin a podle toho, jak lidi na to mají názor obecně, a prostě musím říct, že za poslední dobu, co jsem hrál věci od Ubisoftu, tak prostě mě to nevtáhlo tolik, no. Nevtáhlo mě to tolik. Přišlo mi to prostě mělký, no. Vždycky to bylo, jako jo, bylo to zábavný hrát, ale všechno by to přišlo stejný a nikdy mi nepřišlo, že by tam byl nějaký příběh, kde jich fakt jako vě chtěl vědět, jak to dopadne. Třeba když jsem hrál ty Benisher's, tak tam, byl fakt jako, tam byla premisa, která mě úplně jako jsem si z toho řekl, wow, ty vole, když byl závislý na RPčku, tak už tady tohle to dohrávám. Nebo Helldivers, že jo, to hraju doteď. A to ani nemusí mít žádnou premisu, to udělali inteligentně tak, jak měli. proč teďka jsem dostal donate a nic nevyskočilo na mě. A zazel from hell, 4 měsíce. Já mám vypnutý stream elements! Takže a to dal resub a Azazel from Hell dal 4 měsíce, děkuju. Já si pořád myslím, že tady tato hra bude dobrá, Havránku. Já jsem jenom negativní v tom, že si myslím, že Ubisoft prostě se bojí experimentovat, že jede podle těch kolejí, jde prostě uh, tím, co jako ví, že uh, bude ziskový a vidím málo her, jako je Forerunner, vidím málo her, jako je uh, ten 2D Prince, ten se mi hodně líbil, to si myslím, že je dobrá hra a strašně moc tady těla těch akčních adventur v otevřeném světě, kde ničíš nepřátelské kempy, zapínáš vysílače a děláš kdo ví co ještě, no. Byl si negativní na hru postal dva, mě bavila například. Mě taky bavil postal, postal dvojka byl jebička, jak jsem, jak jsem, jak jsi mě mohl pochopit, že jsem řekl něco negativního o postalu. jako ano, není to prostě hit, ty vole, ale je to, je to prostě prdel, no. Pavel si ne, tu jsi na jednu buba 92 EO, eh, ty doby mi přijde všechno malý. Aha. No. Tak tady jako, no, to je jedno. Because you were one of the best hunters in the outer rim. She's more connected than you let on Slero. Bess is mixed up in something bigger. The outer rim is a dangerous place. Everyone is fighting for their piece of the galaxy. <laughs> but all I want is to live free. So I'm gonna risk it all. Now. Free Day Early Access Aha Aha, už je to tady No jo, ale tak jako když dáš pre-order a dostaneš Free days Early Access, tak to není zas takový problém, ne? 30. srpna No, co tam skočí? Nic? Proč se lidi nasraní? Furt nevím Furt nevím Nikdy nevěřte Ubisoftu, dokud nevyzkoušíte hru sami. Pamatujte, nikdy nepředobjednávejte od Ubisoftu. Ubisoft mi řekl, aby... Abych si... <laughs> Aha, oni jsou nasraní, jasně, jo, jo, jo. Jo, on byl nějaký incident, že nějaký vysoký od Ubisoftu řekl, že brzy se dostaneme do doby, kde lidi nebudou vlastnit svoje hry, že vlastně všechno, co budeš hrát, tak budeš hrát skrze nějaký předplatný. Že vlastně věří tomu, že brzy bude Netflix. Takže já myslím, že ty dislikey jsou čistě jako hate proti Ubisoftu. No, pak občas negativně na všechny good věci, možná to myslíš sarkasticky, ale to tak nezní, jen můj názor. A v ranku, ale já jsem jenom řekl, že si tam můžeš namontovat kočku na brokovnici a pak někoho s tím zastřelit, a pak ho poblít, a pak ho, pak ho pochcat. Jak jsi z toho poznal, že je to něco, co se mi nelíbí? nebo ne? To oh, oh, čistě jako s kvalitou hry, té hry neměl společného. Davík, jako za zpět. Viděl jsi tento nový level ruských tanků a. Uh... I jo, to by mě zajímalo, co to je, no. Asi Elon Musk Rusákům už posílá i ty tanky. No jo, ale znělo to negativně. Aha, tak to jsem teda fakt negativně nemyslel, hele. Já jsem sám full postál dvojku hrál a vím, že mě to prostě bavilo, no. Jak to máš zhrnutí, čeho se triple I, triple I iniciativa týkala? My jsme ohledně toho slevy. Triple I iniciativita, digitální přehlídka Triple I her. Slade Spire 2 již brzy. R -k, -k, K Kill Night? To vypadá kurva dobře. A ne kvůli tomu, že v tom je rytíř, okej? Okay? Tyhle to vypadá jako Doom plus Vampire survivor. Jo! Yeah! Vypadá to jak Vampire Survivors, že? Demon Vidin. Já fakt nevím, co to je, jestli je to Diablovka nebo Vampire Survivor Style. 2024, aha, aha, ok. No nevím, co to může být. Hades a plus Doom, no tak Hades je... Hades je roguelike takovej, no, true. Kostel se jedna vychází v Rising v kooperaci s Castlevania, konečně full verze, bude upířské dobrodružství. Uh, my tohle hrajeme s přáteli offstream, stream, no. Undermine 2. Tady nevím, že existuje jednička. Palvaro, je v akci. Vampire Survivor. Operation Guns. A tak tam může být úplně cokoliv, že jo. Death must die. Jo, to je tohleto, to jsem chtěl vyzkoušet, no. Počkej, ono je to fakci. 91%. Tohle kombinuje. Hustý. Aha. <laughs> Půl euro sleva. Dobře, no. Jestli vás bavil Hades, hey, nebo Vampire Survivors, tak ono to kombinuje tyhle ty dva... Dvě, dvě hry dohromady. V Rising, 35 euro. Risk of Rain 2, hodně... hodně uznávaný. Raven's Watch, Chia. Dino Lords. No. John Orland! Kurva. Indian už, Indian už je recenzi na Norland. Já můžu pomoct požádat o přístup, hovno. Já můžu požádat o přístup, čete. Ale já nevím, jestli to, jestli to jako bude to, no. Jestli to pozná, že jsem streamer takhle. Zjistil jsi, jestli můžeš streamat ty Manor Lords? Můžu za dva dny. Za dva dny můžu. Vaš zájem o účast byl zaznamenán. Wow, tak to pěkně děkuju. Pusí trailer k tomu What the Car. What the Car trailer. Launch trailer. To je 11. sice starý. What the car? What the Co to zase kurva je? Neboj, daj ti přístup, já, já, ho dostala. No tak třeba jsem přišel pozdě. Další hra. Kingmaker, jo, Kingmaker jsem viděl, no. Ne. To, je... to je ten s těma ten druhý trailer, trailer jsem neviděl, ale... <laughs> Já to mám úplně Pal World vibes, že prostě vidím ten trailer a říkám si, to nemůže být real, ty vole. to nemůže být reálná hra, to je zase nějaký vole, nějaký scam. Ale Power nakonec nebyl s kem. nakonec je to hratelná hra a hra, docela i dobrá. To si stavíš gesta, ovládáš armády a pak běháš tady s tím vojákem a střílíš tam. A jezdíš autě, střílíš z raketometu. <laughs> Nebo i bylo to dobrý dělat to tajný vědy, se konečně na Steam da jaký hry jsou super. No, viděl jsem, že to je leč no. To musí být unreal engine. Kivor. No jistě. Prostě dáme Bannerlord, akorát Bannerlord, když se připojí Hexy do hloby. Oh shit, no. Nakonec bouchačka. Nakonec bouchačka není automatický vin, no. Jestli nevíš, co dneska rád nechceš dát ten Detroit. Jistě, ano, ano. Jdu ho dát to. Tu hodat, stahovat, o dvou ráno si ho dáme. Ale tak jestli mi... Helldivers 2 really makes you feel like. Ano, Helldivers 2 je skvělá hra. Uh... Uvidíme, jestli nám nedají přístup na ten Norland. Poslední pokus Mori má zajímavý video. Proč jsem nenatáčel? 40 minut?! Ne, děkuji. Ne, děkuji. Viděl jsi něco na Black Mirror? viděl, viděl, viděl. Viděl, ano. Na mouse Ma, na jsem taky viděl, to prostě využívají to, že Mickey Mouse, starý klasický už. Uh, há, dobrý! Dobře, dobře, o co se hraje teď? Kurva, ten si. Ja, ja, hej, to je jediný člověk, jediný člověk, co se mě ptá, jestli tam bude nějaká cena. To je fakt hater ten Sibiřan. Uh, dobře, pr první... První místo dostane odlitek mého šourku. Uvidíme, jestli se, jestli se chytne. Jakože nevím, co lepšího dát, ty. Počkej, já on to vezme vážně a fakt ho bude chtít potom. Já, já nevím, co můžem, co máme jako to, no, co můžeme dát těm lidem. A... Můžu, můžu poslat krabici Oreo, můžu nechat poslat krabici Oreo, já si si vlastně můžu dělat, co chci. Na co to odpoví, uvidíme, uvidíme. No, tak já to můžu potvrdit, můžu to potvrdit, můžu to natočit, super. Tak a než se vydáme na to nejlepší z Československého Twitche, chtěl bych vás srdečně pozvat na čtvrteční ve 20.00 sociočet. Obě dorazí Duklo, Sibiřan a Vláďa video, který tentokrát se mě nebude pokoušet zabanovat. <laughs> Budu rád, když dorazíte. A teďka se koukneme na ty klipy. Tak, máme všechny potvrzený. Je to tak. Hodím to ještě na disk, pošlu to 6Bimu, že to tam je. Ještě. Ježíš na 6, 6 by mě, mě teďka posílá svoje párky a svůj banán. Pokaží, když něco poseru. Uh, máš tam ještě reklamu na. Ježíš, ještě sebou udělat reklamu na guildu. Tak. Tohle nechci zkusit Jump King s RPG a PvE. Co? Shovel Knight Specter of Torment. What the fuck? Hraj! si mohl rovnou zahrát to, toho původního Shovel Knighta, ne? Ještě ne. Jak se dneska vede? Vylej, děkuji, děkuji, děkuju Davídkovi za resub. Uh, vede, no nevím. Jak se to veme? Ten taková drobnost, že tam nemají jen medvědy. Josef Antos zažil v Tatrách jedinečné stretnutě s mláďatom Rysa Ostrovida. Ty vole, ty Tatry jsou docela jako džungle. O. Oh. oh, to je rostobilá kočička. kde má maminku? Je ja, ona... On se to bojí, on to, se to nehejbe. <laughs> Neč nechceš, že kde je mamička, to by si utěkal. No jako má docela prostrachu děláno. uděláno. Josef Antol. Hmm, kde kočko holka, abych ta upřímně chtěl spíš něco takového, akorát to nikdy nevyroste, než kočko holku. Jako jediná výhoda kočkoholek je ta, že jsou rostobili jako dlouhodobě, no? že to trvá tak 40 let, než ztratí svoji rostomilost. Mladě kočky reální, jako ti za dva měsíce vyroste a už, už to není dobrý. Pojď, věděl jsi, že Suicide Squad už mají vlastní anime? Nevěděl. No no Pari kvínka. <laughs> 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 Jasně, že má jenom namalované ty zuby na držce. Nebo co to je? Možná tam má reálný jezvy, nevím. Když furtíš kočkou, kdy nikdy nezapomeň na tuhle video. I have a shotgun. <laughs> Let me prove it. Je mi jedno, že tohle je aprílové video. Každé slovo, co zde řeknu, myslím absolutně a smrtelně vážně. Takže mi nechutní zoofilní anime degeneráti. Vám se líbí kočkoholky neboli cat girls, neboli to, na co myslíte předtím, než sodomizujete vašeho domácího mazlíčka. Nemám k tomu víc co říct, takže zde nechám Aneko rychle sumarizovat jejich historii. Proč, proč to zdi jak mucha, ty vole? My jsme našli muchy v kanál, skrytej na YouTube normálně. Děkuji, profesore Trešmene. Nejstarší zmínky o kočkoholkách bylo Nekosume, pocházející ze 17. století z exhibic Misemomo, kde se objevovaly první zmínky o hybridech lidí a koček. Da. I přesto, že příběhy nějakou Tvarna, byly populární v období Edo v letech 1603 až 1867. Co? Ale v historii Evoluční biolog Trashman vám poví něco k jejich vývoji. Hovno, já jsem se normálně oh, něco naučil. Oh, oh. Uby, děkuji za 17 měsíců. jsem kočko holky. Ano, přesně Herkomer. tak, přesně tak, máme tady. Tohle je actual kočko -holka, a i o tom ví něco. Ču. Děkuji, Aneko, za nádherné přečtení šánku z Wikipedie. Každopádně já se zde vrhnu do přehnaně vážného analyzování potenciální evoluce této zvláštní lidské čeledi. Čili kočkoholky, neboli vědecky homoféli, nemají srst ani drápy a jediné, co je viditelné na jejich podobnosti s kočkovitýma šelma, je ocas a další pár kočičích uší trčících z jejich temena. Budu zde specificky pracovat se čtyřuchýma kočkoholkama, protože ty mi přijdou jako nejčastější. I když třeba já, já jsem normální člověk a tyhle. Já, já třeba se přiznám, mně se to vůbec nelíbí tady tyhle ty zvířecí holky. Třeba to mě odradilo od uh, Ark Knights. To je taková mobilní hra, tu Red Defense a tak. Jako odradilo mě i to, že když reálně hrajíš tu hru, tak tam jsou čiby modely těch postav, že to... Já nesnáším mají čiby. Nechápu, jak se někomu může líbit Somebody art style, kde, kde, jsou prostě dospělí ženský vyobrazovaný jako malý cute miminaty, shop, Hovno, Lukáš na ty vole. Hovno, Lukas se dal litr! Let's oh, prince! Děkuji, děkuji. Mare, on to... Dobrý večer, proč se tady je omluva zamazlení s tvojí ženou a doufám, že dnes dobrý, půjdeme dobrý. šířit Ano, ano, domokracii. jo, vem to na veřejnost, normálně vem to na veřejnost, skvělý, paráda. Teďka všichni ví, že se smazl s mojí ženou, tak to budu potřebovat asi ještě nějaký očko. <laughs> děkuji za litr, Lukas, děkuji moc, děkuji za podporu, skvělý. Elfky jsou mnohem lepší, tak to chápu, to jsou prostě jenom prodloužený uši. Ale třeba mě Ark se nelíbil kvůli tomu, že tam bylo spousta tady zvířecích, že tam je prostě lore, že uh, určitá část populace mutuje a mají takovýhle ty zvířecí prostě aspekty na svém těle. Jo, jinak ano, Lukaso objímal moji ženu. Přesně tak, řešil jsem něco na Discordu, on s náma hrál Hell Helldivers, Uh, Lukaso s mojí ženou nebylo, nebyli součástí této konverzace na Discordu, tak aby mě srali, že prostě mi to trvá a nejdu s níma bránit demokracii, tak moje žena furt spamovala hack emote a on furt uh, na, ní, na ní nabíhal. Já jsem to vždycky chtěl dát a on vždycky přišel a vyžral mi to, tak jsem mu kopl z té lobby. A pak zapneš Genshin. V Genshinu nejsou kočkoholky, Ne. Vlastně jeho jich tam je, tru, Ale není jich tolik. Sračky si ve volném čase nevyhledávám. Tedy až do teď. Věřte mi ale, že každá jejich anatomická vlastnost má své důvody. Proč třeba nemají srst? Jsou zde celkem dva logické důvody. První je, že pokud kočkolky nemají srst, tak je to nejspíš z toho důvodu, že existují ve velmi teplém klimatu jako pouště. A zkrátka srst by u nich způsobila přehřívání. Ano, velké ta šelmy a kolvy mají srst i přesto, že žijí v dezolátní žhavé pustině. Ale v noci je tam celkem chladno. Druhý důvod je ten, že jsou zkrátka z mnohem větší části lidé než kočky. Nejspíš tedy postrádají srst kvůli potním žlázám, které mají lidé. Ano, i zvířata se potí, ale lidé to využívají nejlépe a proto máme nejlepší výdrž celé zvířecí říše. Zkráceně řečeno, nemají sex, protože mají převážně lidskou DNA. Dále uši. Věc, kvůli které se vám postiženým pseudozoofilům kočkoholky líbí. Prosím všichni, kterým se kočkoholky líbí, ať se postaví do fronty a stejně jako na kocourech i na vás provedeme kastraci. Otázka ale. <laughs> proč kurva mají dva páry uší? Odpovědi mohou být dvě. Ta první je, že jeden pár těch uší je nefunkční. Pokud jsou nefunkční jejich kočičí uši, tak jediný existující úšel, který pravděpodobně mají, je chlazení. Podobným způsobem, kterým se chladí fenci. Problém je ten, že kočkoholky už se musí umět potit, jelikož jsou z větší části lidi. Z biologického hlediska nedává smysl, aby jakýkoliv savet měl dva páry plně funkčních uší. Čtyřka yeah, no. kočka se nepočítá, to jsou jenom extra ušní bolce, ale nemá čtyři sluchovody a ušní bubínky. Jenže tady pracujeme s fiktivními postavami, které by podle mého skromného názoru měly končit v nejhlubším kruhu pekla. Odpověď je tedy velmi jednoduchá. Jak můžeme vidět, jejich oči jsou ve většině případů lidské, takže v noci jsou slepí jako lidi, co se omelem podíval na film s Adamem Sandlerem. Proč tedy loví v noci? Protože přes den by je smažilo slunce a změnilo by je na jeden velký melanom. Nyní budu míchat jabka a hrušky, ale sovy mají extrémně dobrý sluch. Dokáží lokalizovat hlodavce pod půlmetrovou vrstvou sněhu jen podle sluchu. To protože jejich uši jsou postavené jinak. Jedno výš a jedno níž. Díky tomu jedno ucho slyší zvukový signál. Ne, to, a to mají stejně. Mají lidské uši, kterými slyší stejně jako lidé a druhý pár kočičích uší na vršku hlavy je dost citlivý na to, aby mohli svou kořist ulovit i v absolutní tmě. Jsem si určitě jistý, že vy furíci, který máte zákaz přiblížení k zoologickým zahradám na 100 metrů, chcete, aby si nějaká kočkolka vzala do úst váš vercajk. Upřímně, abych k té věci nepřiblížil své genitálie a nikdy by mi za to někdo zaplatil. Nejen z morálních zásad, ale kočky mají kurva drsný jazyky. Jazyky velkých šalem jako tygři <sík> ale dokáží doslova strouhat maso od kosti. A vzhledem tomu, že kočkolky jsou velké jako lidi, tak bych raději dal své mraveniště na, na pět minut, než dopustí jedna z těchto zrůdností. Nevím, jestli existují kočko kluci, ale pokud tam je gust... je klu... Oh. Jsou holky Počkej. tak... Ty vole, jsem myslel, že jsem tady dropnul svůj ten, svůj kebab ze včera. Moc osamělé a zoufala, že by si to rozdali klidně s takovým hybridem, tak kocouři mají na pérech zpětné háčky. Přesně 120 až 151 mm zpětných háčků. To už si rovnou můžete do kundy strčit kaktus. Ale no tak, takže nebočte lidi. Nějaké mínusy tam jsou, ale nic to nemění na tom, že by člověk měl mazlivou společnici, která by stála po jeho boku a milovala ho holka, ne všechny, opakuj, ne všechny, ale většina koček jsou svině. Jako vlastník dvou vím, A i přesto, že své kocoury miluji jako své děti, tak řeknu pravdu. Buď jen leží a nic nedělají, nebo jsou mega hyperaktivní, schazují věci ze stolu, lezou kam jen chtějí a vždycky na místa, kam nemají. Mňoukají hlasit jako nukleární sirena, když mají hlad, i přesto, že mají plnou misku a samozřejmě neposlouchají. A moji kocouři jsou ještě v pohodě. Pritě a většina koček, co jsem kdy viděl, jsou ještě horší a jsou to asociální agresivní bastardi. Pokud by vaše kočkoholka převzala maníry, Skutečné kočky, tak vaše vysněná přítelkyně by pro vás nikdy nic neudělala. Jen by chtěla, abyste jí krmili a v minutě, kdybyste po ní cokoliv chtěli, jako třeba jen i mazlení, tak by vám ukázal prostředníček, na vás pokousala a utekla. Kočkolka by měla všechny druhy chování, které u své přítelkyně nechcete. Co se mě týče, kdyby se se mnou chtěla tahle hříčka přírody mazit a podrvat za ušima, tak bych popadl dědovo broknu. Nejprve jí rozlámal končetiny pažbu a až potom jí rozmetal její mozek po půlce republiky. Český zákon se nijak nezmiňuje o tom, jaká práva kočkolky mají. Takže bych je klidně mohl nahánět do ohrad a potom jí do Kompletního Mengele modu, kdybych na nich experimentoval jako v koncentračních táborech. Až s nimi skončím, tak bude vypadat lidská stonožka jako pohádka pro děti. Půj, pardon, pardon, nechal jsem se unést. Každopádně děkuji jako za úvod. Bez toho aniž by to věděla, se totiž připojila k audiovizuálnímu ekvivalentu rvanské genocidy. Pokud vás zajímá anime a manga, tak jí dejte odběr, protože na tomhle kanále takové věci už rozhodně nikdy neuvidíte. Mně samozřejmě taky dejte odběr, like a krásný komentář. Šťastného Apríla a čau. Oh, I've never felt so embarrassed <laughs> Hej ty, to se mi líbí, to je dobrý, to je dobrý kanál čeveče. To je dobrý kanál. To možná si vyberu ještě něco od tady tohle tvůrce, to je super. Poslední se probíhal, jak pro... Je se strašně líbí ta jeho, uh, to no, ten jeho humor no. jsme se specializuje na spoustu věcí, třeba hodnotí, jak silné postavy jsou a tak dále. Hej, ale to je skvělý, And to, jako, is... to mě zajímá taky. Tragické životy postav z comebacku. To je mega zajímavý třeba. Jak měl skončit seriál Blik Brickleberry? To už si nepamatuju, jestli jsem dokoukal celý, ale taky mě to zajímá. Ve se mi líbí. Uh, Sunshine PD, nebo jak se to jmenuje. Jak mocný je Doom Slayer? Nejbohatší fiktivní postav všech dob, stříček Skrblík. Ozáková zvrácená mysl. Jak mocný je Chuck Norris? Jo, to zní prostě dobře, no. Yes, day, to je z to dejte bez. Mně se líbí ten Maxi Pes Fík docela. Rumcajs versus vetřelci. rumcaj se vrací, co? Aha. OK, OK. tak já to trochu projedu, nebo neprojedu. Ruku na, na, na srdce neprojedu to, že jo? Určitě to neprojedu. Trašme na Comic Conu. Aha. Nejmocnější hrdinové Česka kouzelné sluchátko. Nemáte toho krakonoše? Jak musíme se postavit s filmem Razík? Ghost Rider. Eh, tohle by tě bavilo. Co to je? Sacred 3? To je mega starý už. 25%? Jebe. To kde si vytáhl? Jak to dnes vypadá s demokracií po Just Chatting? nevím, Lukas, ono. Já většinou, jdu na chvilku RP, teď mě tam vidí aspoň chvilku. Po streamu a myška chodí spát. že skrývají mnoho krás, které ocení kde jaký turista. Jenže mě naše hory nikdy nezajímaly, protože by tam stát byl krásný výlezný. A děkuji za rýsa. Vítej zpět, děkuji šutráku na našem území. Já chodím na štreky do Krkonošen kvůli power scalingu. Na tomto území totiž kráčí mocný magič s obrovským klackem a ještě větší mocí. Zdravím všechny fanoušky turistiky, já jsem Trashman a dnes se podíváme na moc Krakonoše neboli Rebirthsoura z Krkonoš. Venome, děkuji za Erpit bez nás Ahoj. mimo stream. Hele, brzo se to uklidní. Brzo se to uklidní. Věřte tomu. pohádek. Nejprve zmíním krakonošů v styl. Šumte na ten libovej vohos. Brutálně skvělý klobou. Fajka s nejkvalitnější krkonoškou marihuanou. Plášť, že by Vader záviděl. Plnovou se jak zízí topno a ty kožený Air Jordan snad nemusím ani zmiňovat. Gandalf by měl raději zahodit ten svůj bezdomovecký habit, co na něm hní už do tisíc let. Nebejt souboj s Balrogem, tak by v tom šedém hadru smrděl až do třetího filmu. Nicméně, když tohle máme za sebou, je čas podívat se na jeho moc. Krakonoš bu... Jak jedete na děkuji Děkuji za rýsa. <swipe> bohužel není jako Maxi Pesfík ale jeho moci se dá pouze teoretizovat, jelikož používá magii a navíc neukázal plnou úroveň své moci. Zboural tyhle kamna, když se do nich teleportoval, protože mu Trautenberg čořil dřevo a zničil truhlici, když přivolal svou fajfku, kterou si chtěl Trautenberg taky ujebat pro sebe. To upřímně není nic moc na pána Krakonož. Jedna z více impozantních ukázek moci pochází z každého začátku dílu a také z několika scén v seriálu, kde Krakonoš bez problému překračuje hory a můžeme vidět, že je vyšší než Sněžka. Ale si, že to za ním je Sněžka. Sněžka má výšku 16 3 metrů nad mořem. Problém je, že to neznamená, že Krakonoš by se měl oproti tomu porovnávat. Řekněme, že Krakonoš stojí v podobné rovině jako je pec pod sněžkou, která je 769 metrů nad mořem. Sněžka je sice Aha. na tomto obrázku v pozadí, ale i tak je čistě vidět, že Krakonoš je určitě vyšší. Podle toho, co jsem našel, tak výška hor v Krakonoších se pohybuje od 1000 do 1500 metrů nad mořem. Teď budu hodně průměrovat a řeknu, že vrcholy, které překračuje, jsou plus minus autobus 1300 metrů nad mořem. I když mohou být výš nebo níž, kdo ví. Ty hory mu sahají kolena, která musí být ve výšce 531 Problém je, že musíme znát jeho výšku, která je vždycky jiná. Jednou se sotva jde do okna, jindy se tyčí nad Trautenberkem a nikdy je vysoký jako normální člověk. Aha. Jako naše hra František Peterka, budíš mu ze mě lehká, který měřil 186 cm. Celkem solidní alfasamčí výška. Podle stránky o lidských Dík. proporcích by jeho kolena měla. Dík, tolik věřím já zhruba. Takže jsem alfa samec, slyšel jste to, jo? být ve výšce 46,5 cm nad zemí. Když to tedy porovnáme, vyjde nám, že Krakonošova pravděpodobná výška v tomto záběru je 2124 metrů. Burž Khalifa je nejvyšší mrakodrap na světě s výškou 828 metrů a i přesto je 2,5 krát menší než Krakonoš. No a po rychlém jsem zjistil, že jeho penis má dokud 171 metrů. Aha. Navíc i mimo úvod ukázal, že může být ještě mnohem větší, takže 2124 metrů na výšku se zdá být spíš takový podprůměr. Dokážete si představit, jakou sílu Krakonoš musí mít? Já ano. Krakonoš při pouhém kráčení způsobil mírné zemětřesení. Vzhledem k tomu, že se Trautenberku v dům trochu třásl a pár předmětů popadalo, se dá usoudit, že jde o zemětřesení magnitudy 4 až 4,9 na Richterově stupnici. Pokud použijeme průměrnou sílu, tedy 4,5 na Richterovce, tak dostaneme energii rovnající se 84 tunám TNT. To je skoro dvakrát víc než Father of All Bombs, nejsilnější nenukleární výbušnina na světě. A krakonošili na našpacit do jizerských, lužických a dalších hromádek šutů, kterým říkáme hory. Představte si, že by dupl nebo začal házet kozáčka. Jeho moc je ale mnohem větší. Jednou přitáhl pár červánků a v díle předtím největší sněhový mrak. Mraky mají všelijakou hmotnost, ale já se budu držet Wikipedie. Normální mraky, které by měly být ty červánky, váží víc než 250 tun, což on nese na v jedné ruce jako nic. Ovšem ten největší sněhový by měl vážit až 31 400 tun. Mám to udělat nebo ne? Co? Tak, Skoro stejně jako váží tvoje máma. To není tak špatné na důchodce, který slepuje lepidlem mochomurky a celé dny prohulí kouzelné krkonožské konopí. Oblast, ve které ale skutečně krakonož září, je jeho magie. Krakonož nestárne. První zmínky o něm pocházejí z legend z 15. století a mělo by to tak být i v seriálu. Díky magii se umí teleportovat, což dělá doslova v každém díle. Měnit podobu na vojenského důstojníka a regulárního typka, i když když tvrdit, že jsou to pro mě neby bylo trošku moc optimistické. Když Teltenberg ulovil zajce a další lesní v revíru, tak z nich nechal Krakonoš létat piliny a dokonce by prý dokázal naplnit pilinami Trautenberka. Co? A proč mu to lítá spéra, ty okay. To si myslím, že se srandu nedělá. Dokáže transmutovat dukáty v listí, vytvořit vodu a chleba z nich. Lode návoj, děkuji za suba. Hej, jsem jediný, komu zní prostě ten člověk úplně jak mucha koření na šutry, změnit divočáka na kámen nebo vytvořit klec kolem Trautonberka jen tak, jako by to byl nějaký cheat v GTAčku. Nějak udělal tuhle blbinu s a teleportující se značkou a nějak pomocí mlhy a červánku udělali, že hořící seno nehořelo, aby ho ty idioti jen polili vodou. Prostě krakonoš. Potom zastavil Trautunberkovi brokovnici ve vzduchu, také se umí zvětšovat, o čem jsme si už řekli. Jeho smysly jsou nadpozemské, slyší a vidí vše, co se děje v krkonoších, včetně rozlousnutí ořechu na druhé straně hor. Jen občas si něčeho nevšimne většinou, protože nedává pozor. Také slyší dopisy, protože může. Jak říkám, Aha. prostě krakonoš. Má ještě sojku jako pomocnici. Bože, já tu opeřenou svini jako malý nenáviděl. Vždycky jsem chtěl, aby Trautenberg povalil kulovnice a rozstřel ten její mozek po celých krkonoších až do Polska. Ta skurve! Pardon, pardon, už dá. Že chytá ty. Jak <laughs> ne ty záchvaty nenávistí, to skvělý dalším videou jsem se nechal unést, je mi líto. A nějakým způsobem pěstuje tyhle obří houby, které vypadají jako z černobylských reaktorů. Kdo ví, jakou magickou trávu do té Five Kids P? Jeho nejmocnější schopnost je ale ovládání počasí. Krakonoš je pánem celých krkonoš, co znamená, že dokáže libovolně ovládat území o rozloze 631 km čtvereční, když započítáme i polskou stranu. Dokázal třeba zatopit Trautenberkovo zahradu a celé okolí, přestože Trautenberg bydlí v horách. A pak to všechno mám nutím ruky vysušil, protože Krakonoše zajímá mnoho věcí, ale ne fyzikální zákon. Dokáže také celé krkonoše pokrýt stěhem nebo bouří, kdy se mu zlíbí během pár vteřin. Kde kdo by řekl, že na to není potřeba moc energie. Pamatujte, jak jsem říkal, že větší mraky váží přes 30 tisíc tun? Teď si představte mrak o rozloze krkonoš. Pro vypočítání energie potřebné k přivolání bouře potřebujeme znát pár věcí. Začněme tedy s rovnicí. Tato rovnice se počítá tak, že vynásobíme rozlohu mraku v 631 milionů kilometrů čtvrtých složkou mraku. Budeme počítat, že jde o kumulonimbusy. Nebo kumulonimby? To je fuk. Ze kterých jsou bouře tvořené které mají tloušťku 5000 až 15000 metrů. Pro jednoduchost to zprůměruji a řeknu 10 km. K tomu započteme <tělá> hustotu mraku, která je 3 kg na metr krychlový. Náš mrak má tedy objem. Kristova noho. 6 bilionů 310 škoda. miliard metrů krychlových. Znásobme to 1,003 kg na metr krychlový a nic moc se nezmění, protože dostáváme 6 bilionů 328 miliard 930 milionů kilogramů. To ale není všechno. Musíme vypočítat potřebu energii, kterou Krakonoš využil. Tohle vše totiž ještě my takzvanou Cape, neboli konvektivní dostupná potenciální energie. Nebudu zbytečně vysvětlovat, co to znamená. Zkrátka to ale říká, kolik joulů na kilogram je zapotřebí pro pohyb mraků. Tak jsem to tady pochopil. Vzhledem k tomu, jak rychle se ta bouře vytvořila, tak by to mělo znamenat, že energie bylo nadprůměrně kolem 4000 joulů na kilogram. To se rovná 25 biliardám 240 bilionům joulů. Neboli 6 milionů 32 tun T. To je 301 krát víc energie než bomba, která spadla na Nagasaki. Čitíš to musel musí jak Dement jodlovat v železném pasu, aby přivolal bouři mnohem menší, tak Krakonoš tuhle sračku může udělat, když se mu zlíbí jednoduchým mávnutím ruky. Ovšem zajímavost o tomto videu je, že to, co jsem řekl, je jen absolutní minimum toho, co Krakonoš umí. On nikdy neměl potřebu se jakkoliv snažit udělat vlastně cokoliv. Vždyť jeho největší problém je otravný hamu, co má postavu jak pštrosí vejce. Bouře, manipulace hmotu a veškerá jeho magie jsou jen věci, které jsou pro ní tak přirozené jako pro nás dýchání. To, co dělá, je vlastně jeho samotná podstata. To je tam o krkonoše. Krakonošové schopnosti navíc fungují daleko za krkonošskými hranicemi, když za jeden den přešel několik českých pohoří sedmkrát rychleji než normální člověk. Například What u Maxi Psofika si můžeme odvodit, jaké jsou jeho fyzické limity, protože je to fyzická tam je My ale ani nevíme, co je vůbec krakonoš zač. Člověk, polobůh, duch hor nebo nějaká jiná entita, to je ten problém. O jeho limitech můžeme jen spekulovat. Do jaké velikosti může narůst, jakou oblast může svou magii ovládnout, jak velké území může jeho magie ovlivnit. To bohužel nevíme, protože on zkrátka nemá potřebu to ukazovat. Co ale s jistotou vím, je, že to, co nám ukázal, není ani drobný zlomek toho, čeho je skutečně schopen. Je sice řečeno, že s regimentem vojáků by mohl Trautenberg Krakonoše dostat z jeho revíru, jenže tuhle větu pronesl sám Krakonoš, protože v tu dobu se nudil a chtěl si z Trautonberka udělat prdel. Jediný, co na konci toho pranku neudělal, byl nějaký default Fortnite tanec. Navíc, co by asi mohla armáda proti COVID, co může mít více jak 2 kilometry na výšku nebo který může změnit vnitřnosti na piliny. Jediná slabina, kterou jsme viděli, je, že musí poslouchat zákony hor, takže je nemůže otevírat, kdy se mu chce, protože, protože krakonoš. No a samozřejmě, jak všichni víme, je velmi nekonfliktní a míru milovný. Většinou Trautenberka používá jako zdroj závavy, ale jinak se stará o krkonoš a svou moc nevyužívá k útoku. Jenže věřím, že kdyby nastal nějaký extrémní problém, tak by krakonoš ukázal, kde je pravým pánem hor. Tak jo, to by bylo vše pro české. Okay. Doufám, že sám video a počkej, u jak u jsem u to u odpauznul. Možná to prostě odpauznulo ty alerty? OK. Tak Lord Navoj dal Subíkánovýho, děkuji, děkuji. A Pekman tady dal teďka ResAP, děkuji moc. Děkuji, děkuji, děkuji. Kukni na to s tím muze, je to super. Hej, asi. My by mě potěšilo, kdybyste nechali like, odběr a razítko do turistického notýsku v podobě komentáře. Máš průvodce Power Scalingem se loučí a čau. Zdravím všechny fanoušky turistiky, já jsem Trashman a dnes se podíváme na moc Krakonoše neboli Rýbr, las z povídek. Je to z Krakonošských pohádek, ty čuráku. <laughs> já v tom nevidím zase takový rozdíl, to ani nemusel operovat, jestli vadí jak počítá, tak nekoukej na video, kde počítá, je mají, tak má strejda skrblík. A tak to je počítání peněz, to je samozřejmě něco úplně jiného. To člověk hnedka vnímá úplně jinak, jako vzáleží, když je to youtuber. Uh, no. Čete, dneska vyjde nové vole, koukneme se na nějaký... Vtiprý, těch... jo, ty jsi vtipný! Čau Hedín. vím, že miluješ tento typ humoru, tak bys mohl zareagovat na toto krátké video menší než tři. Hej, on to je to fakt hajzet, ale proč ten hajzet zní, jako kdyby mu někdo dupnul na koule? Ty úplně takový hajzet má, když prostě přijde mu posad do nejt žena. Nechápu, jak by udělat takový vzorek. Dostal jsem video na TikTok, jo? Handy ho nachytala mamka v parku. Co to kurva? Děkuji za 60 korun Berku. Já se, já se, docela bojím, počká, já jsem si kouknul, jestli je to legit, jo? Dokážu si představit hodně lidí, který by za 69 korun mě prostě zabanovali. Moment. Já, já, já to neprývočuju, jo, já jenom zjišťuju, jestli tam někde je koňský péro. Vypadá to safe. Oh. Uh. Mm. Ty si honíš na dětské hřišti? Ne, Ježíši, bar, jasnou, to není dětské hřiště, to je park. Já jsem dělal pas na blbečky v husách, OK? To, to není. Prostě, to je zmanipulovaný zase. Zmanipulovaný to kampaň. Velice, velice klip, přežil to, že ho modi nevymazali. Co? Jo, to bude vevolano. Co? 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 Okej, chat, kurva nikdo neklipujte! Tohle jsou... Okej, chat. Počkej. Napsal jsem, že by moje tam nedává ten z toho Ore ten klip, že jo? Jako koc starý mu to neposlal, počkat. Aha, já mu to fakt. Prosím tě, ten klip z toho Pacmana tam nedávej. Ježíš, to nemůžem poukazovat, že se tam děli takovéhle věci. Jaký? No... Mm. jakej? No... Tady tenhle ten, počkej. Kurva, tady nemám mobilní záložky. Ale já vím, jak se jmenuje. On se jmenuje XD. Prostě jenom XD se jmenuje. A to v té historii nemám. The fuck? Ale mě to někdo posílal, nebo to bylo... Nebo to mi posílal 6 by. Ale však víte, jste se tam koukali, se mi tam všichni fandili, že jo? Na Vojtěchově streamu. Jo, samozřejmě byl tam tenhle ten klip. Falfa, jaká byla cesta? Cesta byla Co jako, že důstá, protože jsem měl vlakem a měl jsem dvě hodiny spožení, protože někdo skočil pod vlak a já jsem kvůli tomu dostal free win, kvůli tomu, tak si jenom, vědět, aby ten člověk, co skočil pod vlak, tvůj život nebyl promrhán zbytečně. Fafe, běž radši k tomu automatu, my tady musíme tohle to celý střihnout a budeme, do, budeme, doufat, že nikdo z OREA ze zástupců se už nedívá na tady ten segment. Tohle to byl vtip, to je suchý humor. Flav miluje Monteo Python a tohle F No ještě byl jeden se mnou, tak to mi posílal 6 by potom. Nemám to synknutý ty záložky, what the fuck? Já mám vypnutou synchronizaci. Jste přihlášeni. Synchronizace je zapnutá. Divný. Divný, divný. Agraelus. Rozdrtíte dru druhý tým znovu. Já vůbec nevím, já nevím, jak tady... Pavle, buď pro jednou pozitivní. No tak, tak, ta, ja rozsekáme, ty vole, úplně, jak Pelegrini, Korčoká dneska. Dobré, ok, hele, už jsme tady <meets> měli, ok, dobře, Pavle, běž, nemůžeme probíhat politiku, odejdi, vypadni, k tomu automatu, běž tomu automatu a běž si hrá. <perz> no tak tohle tam, nemá být. tohle tam nemá být, to, protože nevypadám tam dobře, prostě. Kvůli, kvůli, tomu jsem to stáhnul. Nejsem si úplně jistý svým zevnějškem tady v tomhle tom klipu. Ovlivňování voleb, ano, ano. Přesně, ovlivňování voleb po tom, co už byl zvolený prezidentem někdo. Přesně, jsem to ale čurák. Tak, e, mám tady pár věcí, které jsem chtěl rozebrat. E, jsou to jenom malinkatý zaj... Tak ty, ty, se chováš náporně úchyl nějak šade jinde. Co to? Tak, domčo, tak nastav prdelku. Jo, ano, ano, chovám se uchylně, k tomu asi nemám co říct. K tomu nemám co říct, prostě... Erpil jsem to, že kulička, která dává XP mému mojí čupakabře, kterou jsem pojmenoval Domson po svým kamarádovi, e, tak, že je vlastně anální čípek a že, jak mu ho musím dát zezadu, tak, tak mu ho No to je jedno. Uh, dnešní novinky. Máme tady písemný rozsudek v čapím hnízdě. Opět to stejné odůvodnění i v druhém verdiktu. Podezření bylo důvodné, ale žádný důkazy na to nepoukazovali. Proto byl Babiš spůdroštěn viny. Není nic, co by uh, uznalo jeho vinu. Těžko říct. Těžko říct, jak to bude, jestli to je pravda. Ale když to říká soud, tak uh, to prostě říká soud. Poukazovali, neprokázali, pozor. Ano, to říkám. To říkám. Tak. No a v Evropské unii po deseti letech se konečně dohodli na migračním balíčku, jak vlastně kolektivně budou uh, vlastně operovat s migranty, s nelegální migrací a tak, jo. Takže máme tam normy, které se dohadují na efektivnějších kontrolách migrantů, rychlejší vracení neúspěšných žadatelů o azyl do zemí původu. E, no a hlavně tam to, kvůli čemu dostával Rakušan Bídu, že to odsouhlasil, a to je to, že přetížené země, které mají spoustu migrantů, jako je asi Francie a Německo, tak uh, vlastně zavádí solidaritu od zemí Unie, které tolik migrantů nemají. Takže uh, my, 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 z toho máme nějakou výjimku kvůli tomu, že jsme byli pod tlakem Ukrajinců ve válce. Počkej, slum to. What the fuck? Tak nakonec to je hlasitý. Tak a vraci na půlku. Tak už by to mělo být v pohodě. No. Za to dostal Rakušan Bídu, on říká, že tam mají výjimku, bla, bla, bla. Uh, pro nás to není tak výhodný, protože samozřejmě tady nemáme žádný migranty. Takže asi, bude, asi bychom platili, nebej ty výjimky. Byl to v pohodě, tak já to zase přidám. No, uvidíme, jak to vlastně reálně bude. A ona, buď to platíš, buď to, buď to, vlastně ty migranty přebíráš od něj, jakože pomůžeš s tou migrační vlnou, že vlastně přebíráš a nebo za každého migranta jim jako zaplatíš, jim pošleš peníze, peněze. nevím, ohledně čeho byli lidi na hlavě nasraní, ohledně toho, že budeme přebírat migranty, jako se je dělit, nebo ohledně toho, že za ně budeme platit, tak, če, tak či tak prostě je to něco, co se nám nelíbí, něco, co musíme dělat, co s tím lidi nesouhlasej, takže R Rakušan byl fakt jako od těch lidí, kteří se bojí migrantů hodně hodně jako nenáviděnej, no. A pořád je, jakože ze všech těch věcí, uh, co byly kolem Rakušana jako kauzy, tak tohle je podle mě ta, která mu uškodí politicky nejvíc. Tak jako tak, děbci si je pozvali, ať si je nechaj. No, To už je jiná věc, no. Kdo jinak jako se, kdo se jinak uh, podílí na tom, že kolik tady je migrantů. Bát se a nechtít jsou hodně daleko od sebe. Fejstržeku, děkuji za 12 měsíců, vítej zpět. Já, já už si nepamatuju, jak to úplně bylo s tou migrací, jestli prostě Berkelová přišla a řekla migranti. Pojďte. my vás tu chceme, přijďte. My vám pomůžeme. A nebo jestli to bylo nějak jinak? Tak nějak to bylo, actually. Aha, ok, no. Její luno hořelo touhou. Zákon říká, že mají být první bezpečné zemi a to není Německo. Aha. No to, je, no to je fakt, ale tak ať už jsou v Německu anebo v Itálii, uh, tak ta solidarita je, bude povinná, tak či tak, že jo, no. Zželelo se jich sírských občanů, no. Ta solidarita. Jako ano, je to, je to pěkný pomáhat lidem, kteří prchají před válkou, ale prostě i lidi, co utekli před válkou, automaticky nejsou hodní lidé, že jo. Pořád to jsou lidi, kteří jsou zvyklí na jinou kulturu, jsou prostě vyrůstali v jiným a může se to prostě, může dojít ke pnutí, když jsou úplně v jiný společnosti a kultuře a nemají, ne, ne, nemůžou se tolik tak dobře začlenit, že? Takže to vytváří problémy, ale uvidíme, uvidíme časem, no. Jestli se nějak jako nezačleněj nakonec a nebude to dobrý pro ekonomiku v těchto těch evropských pomalu vymírajících státech. Třeba Ukrajinci ti se nám vyplatili už teďka. Ti se nám vyplatili už teďka, si myslím. Ne, neříkám jako, co se týče kriminality a tak, ale finančně, ekonomicky už z nich jsme dostali ty dávky zpátky. Já bych to vyřešil takhle, já to budu rozkliknout. Je to je Ali G. Maria. To je ten, co je teďka cancelovaný, ne? Well, we can't just let them all in, and cripple the economy. Ah, oh, yes, Ali. Let's think about this, right? What is the main thing we ain't got enough of in this country? Hospitals. No. Libraries. Behave. <laughs> we ain't got enough fit women, and we've got too many mingers. No offense, Karen. 31 je víc než 30, což je víc než má ikle tento chat MHM. Jo, to rozporovat nebudu. Děkuji děkuji za rýsap. Děkuji Já, já jsem si tady tohle to viděl. Ale To je hodně nekorektní, no. A, je, myslím, borat, ne? Why don't we just let in all the fit refugees and turn away all the rank ones? That way we solve both problems. We is no two birds with one Connie in it. This is ludicrous. What do you think? I think. We should keep it real. Fit. Uh huh. Fit. Fit. Wait. Back to Slovenia. <laughs> <laughs> Ty vole. No? No, tak to, to to se stalo v Česku, že jo? To zařídil Rakušan. Jsme sem vzali prostě ty Ukrajinky. Sice některý jsou s dětma, ale to není překážka, že jo. To mě klidně, ať vezmeme migranty, ale už až u nich ta válka skončí, tak ať jdou zase zpět. Tak jako samozřejmě, no, samozřejmě. To by působilo asi nejvíc fér, ale jako musíš přemýšlet nad tím tak, že ti lidi tady produkují nějaké prostě nějakou práci a my z toho jako stát těžíme, jo? Když to vezmeš ekologicky, ale jako chápu, chápu, že prostě bys radši jednala s lidmi, který se tady narodili, který jsou plně začlenění, a mluví tvou řečí a prostě jsou podobně vychovaní, tomu rozumím. Jenom prostě jsem takovej uh, strašný optimista, že bych věřil tomu, že jsou schopni jako co obstát jako od nás, že jo? Že jako se stačí, aby se naučili naší řeči, byli tady pár let a pak už ani pomalu nepoznáš, jako že se nejedná o Čecha. Tak jako kotina už protože lžou o tom, odkud jsou. Jo, to je taky problém, no. To je samozřejmě taky problém. No a pak tady mám jednu věc, už, už to začíná. Už to začíná. Tady tato, tady tahle ta společnost, je to nějaký krypto karetní hra, nějaká divná, ale jeden jediný tvůrce jim dělá veškerý art na karty. Jeden jediný tvůrce přes tisíc obrázků vygeneroval. Během šesti měsíců. Ztěžovalo, dostal za to 90 černouky, tisíc dolarů. Co, což je... Tak asi to rušit nebudu, o to 200 začíná pok. Což jsou 2 miliony korun. Štory, děkuji za 102 měsíců, o oh, můj bože. Jsi zapomněl, no. Přijel si cílovou stanici. Jeden jediný tvůrce. Proč? Protože prostě dělá dobrý výsledky a dělá to skrze generativní AI berou nám práci konferent a prostě to obhajují, je prostě nezajímá, jak do jazyka slovenčina, jeho umění je 100% generované AI, no nemá žádné extra prsty, žádné generické návrhy, žádné chyby. Má konzistentní vývoj vzhledy, alt-art štýly, doslova nik nikto děje na jeho úrovni. Je nám jedno, ako on to robí, záleží nám len na tom, aby se koncovému používatelovi naša hra páčila. Dvě hodiny za měsíc. Tomu věnuje. Dvě hodiny za měsíc. 15 tisíc dolarů měsíčně, za to, že dělá dvě hodiny. Protože, prosím, má na to nástroj, který tu práci udělá rychle. To je šílený, no. Ty pičo, e, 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 jak svině. E, jak svině. Jiný jazyk. Češtinu, prosím, děkuji. Takhle ti migranti třeba obohacujou kulturu ve Švédsku. Uh... uh, top 10 zemí rape statistik. Like Chtěl si říct Německo, ale... Aha. Aha. To není smutný, to je kurva. Uh, hele, není to třeba tím, že se to začalo víc jako uh, definovat, že do té doby to nikdo neřešil a pak se to tam začalo docela dost řešit, tak se to začalo prostě evidovat pořádně. Zmetku, děkuji za 16 měsíců, dej zpět. To asi nebylo moc reálné, jako ne, no. Uh, no. Jako můžeme být vděční, že my v Česku takové problémy zase nemáme, no. Takže poslední si říkám, že vlastně jsem docela za tuhle zemičku vděčný. No. Uh, nejspíš to bude i definicí, ale na pravdivosti těch statistik poukazují války gangu ve Švédsku. Ano, to tam je reálný problém, no. To tam je reálný problém. Protože že spíš ty státy odmítají asimilovat, udělat z nich občany té země. Já si nemyslím, já si myslím, že o to ten pokus je, jenom to prostě není tak jednoduchý, no. Není to jednoduchý, není to ze dne na den. OK, OK. Hele, ten člověk, který... Německo kriminalistika, statistika, migranti, růst, trestný čin. Němce děsí strmíru zločinnosti imigrantů. Vypovídání ze země selhává. To jsem viděl na titulek dneska. Tady ten Burec, co dělá z dva sunky, tak prostě nepřestál a udělal hnedka další. Udělal ve stylu sabatonu po pístíčku o tom, jak padl Malevolent Creek. Malevolent Creek. A už dělá třetí. To je frajer, posledněte si to. Democracy. Buy a t-shirt. Úplný sabaton, no. Sabaton černy chceme. Sabaton je skvělej. Ty vole přijdu s to k srdci, ale... Jsem si říkal, že ten metalový song se mi líbil dost víc, ale tohle, se mi... tohle je takový to, co jako pozdraješ časem v tvojí hlavě. No, pouštět to celý nebudu, přijde mi ale vtipný, jak tam napsal rock song. Takže si myslíš, že to bude být asi větší dosah. No a, a víte, co je vtipný, že on to dělá během jednoho dne, během 24 hodin, napíše slova, udělá hudbu, naspívá to, udělá uh, to prostě, nevím, udělá instrumenty a tak, ale dělá to strašně rychle. A už dělá třetí, dělá třetí song. Snifa AI, je to možný, je to možný dneska někdo poslal video, kde je stránka, která to dokáže udělat docela dost rychle pomocí AI, jakýkoliv song. Ještě jsem to neskoušel, no. A to jsem se chtěl před rokem učit, prostě dělat hudbu. Ježíš, Mare, ještě jsem to neudělal nakonec, ještě jsem se na to vysral. Bych prostě si kupoval tutoriály, učil se dělat prostě hudbu. Je to hudbu jedno, jestli a... jsi na kluky nebo ne, prostě potřebuješ někoho, aby tě oplodil. Nezabudou si zakoupnout je na cenu té nové Star Wars hry od Ubisoftu? Uh, já jsem se díval na ten trailer, ale lidi mi asi zapomněli, nebo ne, zapomněl jsem přečíst toho člověka, co mi říkal, kde je vlastně ten problém. Takže další quadruple A titul, jo. Počkej, tak já, já si dám Ubisoft Connect, ale když je to na Uplay Plus, tak oni asi chtějí nahnat lidi na ten Uplay Plus, si myslím že tu cenu prostě, že tu cenu prostě dali tak vysokou, protože chtějí jít do to jejich ideální, do té jejich ideální budoucnosti, kde všichni budou mít jenom předplatný. Store. Tady určitě na mě vyskočí předobědnávka. Star Wars Outlaws. 27. srpna. Priordinál. 70. Ček. OK. To je standard už pomalu, ne? 70 Eček. A Já mám pocit, že čím dál víc společností tohoto adaptuje. Jestli koupě není vlastnictví, tak pirátství není zlodějství. A tak on to myslel spíš tak, že, že lidi si budou kupovat jenom to předplatné, no? Je to aplikace Suno, ano, ano, ano. Každá nová hra stojí 70 Já mám pocit, že, je jako jo, že toho není vůbec poprvé. Uh, ultimátní edice 130 euro. Jo, ten 3 d early access nemáš v základní edici, to máš za 110 eček. Aha, Ale když si platíš Ubisoft Plus, tak máš ultimátní edici rovnou. What the fuck? Oni je fakt co nahnat do toho Ubisoft Plus, tady tohle si nikdo reálně nekoupí, to všichni si radši koupí tohleto na jeden měsíc. A pak to zrušej. 130 Eček. Sabak Shark Bundle. To jsou všechno... Hej, to, 130 eček to je. To jsou 4 litry, ne? No, jako jo, to, to, je, poma, to je prostě kolektorka. To je prostě kolektorka, kde máš fyzické věci, to je insane, no? Wow. A Season Pass a free Days Early Access za 110 eček, to je, no, jakoby, jak to říct, no? To jsou přesně tady tyhle ty věci, co lidi u single player her nemají rádi, protože si říkají, hele, zaplatím 100 Eček za hru, ne, 70 Eček za hru, nemělo by být, být v té hře už všechno jako, za, jako rovnou, zaplatil jsem plnou cenu, proč tam je nějaký battle pass, který mi dává věci, který prosi, za který musím platit ještě víc, abych měl všechno ve své videohře. Že to už je prostě úplně jiný standard, no. To už je prostě jiný standard. A ty společnosti zkouší čím dál víc a víc, co jim projde. A kolektivně se jim to daří, stejně tak jako se daří sociálním sítím a vlastně tady to předplatný pušnout. Protože viděli, že Elonovi to prošlo. Twitter neumřel po tom, co Elon zavedl Fiveku placenou, že jo. Lidi místo toho, aby tu platformu pitnuli, tak vlastně provedli mentální gymnastiku typu, no jo, buď to můžu bojkotovat, anebo se prostě přizpůsobit a myslet jenom na to, abych uživil svoji rodinu, že? Tak si to všimli v ostatní sociální sítě a už máme předplatný jinde, ale naštěstí... <laughs> Komunistická Evropská unie, se jim to chystá zatrhnout. S těma jejich směrdicema pro digitální trh. Byl někdy ten Vojtren, já uh, čekám na myšku. Já čekám na myšku, já to chci začít hrát s myškou, takže jsem se rozhodl, že počkám na ní. A ten first feel si dám s ní tady na streamu, jo? Uh, okay. Starkyko, děkuji za suměsícu. Jinak čau domčo, ahoj. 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 Pusinko. Tak. Čauko Pavlíku, děkuji, děkuji, děkuju. Tak, tak, tak. A to je pro mě, to je pro mě za mě všechno. Geogester, to ne, ge, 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 ge the game si dáme dnešní. Co to kurva? Vypadá to trošičku jak mafie. Co to? To bude zase nějaká japonská věc. Ježíš Maria, tak já nevím, Tekken. Ne. Aha. Dobrý den. To vypadá jak to D-Master Automaty. Tak zkusíme Nier Re Replikant. Počkej, není to Devil May Cry? Vypadá to tak jak Devil May Cry. Co to kurva? Last guess, já vůbec nevím. Něco, něco, nějaká japonská videohra zase. Da fuck. To vypadá jak foráner, úplně, že jo? Divný, hrozně divný, vůbec nevím. Soul Calibur. Někdo píše, tak já to zkusím. Ale nemyslím si. No More Heroes 2 Desperate Struggle. Pha. Aha. Tak to pak jo. Oh shit, tenhle song je úplně skvělý. Nechceš někdy zkusit se streamerama jednu novou susi hru? UGA! Uka, chci zkusit novou susi hru se streamerama. Já mi přijde, že všechny ty nový jsou takový jako mech, že prostě ten element, který uh, dělá susi hry tak dobrý, tak prostě na to ti stačí jedna susi hra. A pak prostě, když zkusíš jinou, tak vlastně zjistíš, že ta zábava je furt stejná. A asi vlastně nepotřebuješ nic, než jenom tu jednu jedinou hru, která je zdarma, kterou všichni znají. Jo, DC dvojka. 48% no jako mě nepřesečá ani ta jednička pořádně a ty druhý díly většinou bývají celkem nic moc no tak jo to já se jdu podívat znova jestli jsem dostal nedostal jsem přístup na ten Norland sestrá jo asi nejsem hoden asi nejsem hoden kurva Takže co teď? Co kurva teď? Jo, chtěl jsem se dívat na víc videí. Už vím. Už vím, mám tady... Mám tady Jirka vysvětluje věci. Při dení měsíce, jak jaderné zbraně změnili Japonsko. Na to jsem se ještě nedíval. Teďka v Japonsku promítají Oppenheimera. Konečně. A má to smíšený dojmy z toho. Totally.